No a co se stalo minulý týden? Máte pravdu, nic se nestalo. Ne, moment, pan premiér Fiala vyzval občany a firmy k úsporám energií. No a náš Havlíček, ten si z toho dělá srandu, řekl, že se sprchuje jen 5 minut, protože si vypočítal, že tak ušetří 3 dny v roce. Samozřejmě to for. Protože normální člověk by čekal, že ta naše vláda tím, že vybrala o tolik peněz navíc. A víte, o kolik vybrali? Meziročně o 19%. No div se světě, my jsme snížili daně zaměstnancům o 7%, takže dostali víc peněz, ale rozpočet vybral o 90 miliard na daních a odvodech navíc. A kde jsou ty peníze, když je takový pekelný deficit? A samozřejmě taky navýšení dluhu. Ano, vážení občané, toho dluhu, co nás tak kritizovali, tak za pololetí za této vlády stoupl dluh o 242 miliard. Takže vláda se těší z toho, že je inflace, bere vám peníze a je co nejhorší v Evropě. Tady je to černé na bílém. To je Institut Bruegel, který říká, ano, tady jsme. A Dánsko nepočítám, protože Dánsko má takový sociální systém, že z podstaty tam lidem pomáhá. Takže my jsme nejhorší v Evropě. Nejhorší vláda v Evropě z hlediska pomoci vůči HDP. Ano, přesně tak to je. A vláda má radost, protože inkasuje od vás peníze a potom vám je nevrací. Takže si musíte pomoci sami.